No, dobrý. Dobrý. Jitko, nenatáč. Nic na nenatáčení, protože jinak to řeknu. Já to řeknu. No pojďme. Jitko, já to řeknu mamince. Jitko, a ona ti, to se neboj, ona ti vynadá. To se neboj, neboj se. Nazvání. A ta se neboj. No mami, Jitka mě tady natáčí. Dobře. Jo. Tak jo, ahoj. No, jako, Jitko, nech toho. Maminka ti vzkazuje, ať mě necháš bejt. Jitko, nech toho. Ty vole, nech toho, ty prdel. Už ne tak. Prdel. Jdeš si